Já dámy s větrem v zádech nádherně pádím. Dál si svůj život, páni, krásně užívám. Má význam s větrem v zádech žít bez přestání. Ten, kdo se výzvám brání, moc se prožívá. Jedu na druhé stanoviště. Já jsem byl na prvním, jedu teďka na druhý. Celkem je 16 stanovišť, 8 z toho je povinných. Zdravím. Tak, vyber si nějakou vzduchovku. Tamhle. 5 rán. Dáme na špejle, to je, že si tam můžeš na to jakoby s podporou a tam na ty panáčky na stojáka. Od ty tyčky. Od ty tyče. Jo. Jablky máš v tom tom. A ten stůl si můžeš položit, ty se můžeš položit na ty špejle. Panáčky jsou za víc, nebo jak to je? Ne, všechno je za 2 body. Jo. A Tady se můžeš potřít o ten stůl. nebo můžu jít na ty panáčky teda? Ale dáme na ty panáčky, to je na stojáka, Jo, bez podpory. jasně, jasně. To bude spíš lepší takhle. A nic. 4 body. 4. Aha. Mhm. Tak jo.
Tak a jede se na další bod. Teďka můžeme jet na 9, 16 pak vezmu až po cestě zpátky. Pak vezmu takhle zpátky na start. Takže teďka pojedeme na 9, 3, 10 a vezmeme to takhle vrchem. Takže teďka 9. Dáme si navigaci, jak tam hnedka trefíme. Já tam hnedka trefím. Tak. A je to tady hnedka, jo. Tak, může se vyrazit. S těma vzduchovkama to bylo zajímavý, no, ale myslím si, že to měli přilovanou mušku, protože přijel jsem přesně na mušku a stejně jsem netrefil. Když jsem si to trošku zvednul pro jistotu. Jo, jsme tady ve Valech, z Modrýho mostu, opravenýho. A jede se teda na 9. stanoviště, který je teda nepovinný, ale je po cestě. Výhoda registrace dopředu je, že jsem dostal odkaz na mapu a mám to takhle v mobilu a můžu jezdit podle navigace na ty stanoviště. Ty, co nebyli dopředu, tak dostali papírovou verzi, ale je u tu papírové verze i QR kód, takže si taky můžu načíst do mobilu a jezdit podle navigace. Jinak na další stanoviště to bylo 6,5 km. Ve chvíli pršelo, teďka je velký vítr, jede se sem velký déšť, tak doufám, tak uvidím, co všechno stihnu. Doufám, že závod dokončím. Na celkový závod mám 2 hodiny. A je to pěkná projížďka tady po okolí Přelouče a Lázní Bohdaneč. To je jako lesama to. Výšková trasa zároveň, no. Užlítková teda. Tak, blížíme se k stanovišti číslo 9, který je teda nepovinný, ale je blízko po cestě, tak jsem se rozhodl, že ho vezmu. Že nepovinný stanoviště jsou bonusové body. Tak, tady máme nápovědu a musíme se podívat do zvoníčky teda. Na těch nepovinných teda lidi nejsou, evidentně, obsluha. Oh. Aha, on tady měkký asfalt.
Co tady je ve zvoničce? Nic. Tak, stal se menší karambol. Tamhle je měkký asfalt, takže babi tam mě spadla na bok. Naštěstí se nic nestalo. Jenom se pohly řídítka, které šly narovnat. A co je dnes? 2 slova, první písmeno prvního slova. Co je dnes ve zvoničce? No, vevnitř. Akorát tady ta kašna. Ani benzín nevytek. No nic, jdeme na další stanoviště, proto si budeme pamatovat, že nic nepokašlí, nebo ta kašna. A jestli je myšleno uvnitř, tak uvnitř opravdu nic není. Tak, jdeme na stanoviště číslo 3, který je povinný. Vezmu to tady s krátkou polňačkou, abych trošku nahnal čas. Jak jsem to s kratkou, tak jsem našel něčí peněženku s okladama, sluchátka, pití, mám závodu, takže odevzdáno v obsluze a oni mu to předají. A jede se na stanoviště číslo 10, který je nepovinný. Ale je tady hnedka vedle, takže proč ho nevzít?
srdcátko. A máme tady nějaký svět. Tady. No, bydle se vlně jak rosol. Bude chtít ještě asi jednou združit. Tak, a co nám píše nepovinné stanoviště číslo 10? Tak se podíváme. Poslední písmeno třetího slova citátu. Já jsem si tušku. Věn obec, Habřina, písmeno třetího slova a 3. A. Nic a. Tak, teďka jsme objeli, už jsme objeli stanoviště číslo 1, 2, 9, 3 a 10. Teďka pojedeme na povinné stanoviště číslo 4, který je za Kasalicema v Pravech, což je od 10 docela daleko. Takže jdeme na to. 4. Máme to 5,5 km, takže to tak daleko není, jak to vypadalo. Tak můžeme jet. Může se vyrazit. Aha, takže na druhou stranu. Počasí se trošku umoudřilo, začíná vychytávat sluníčko, ale to podle radaru na dlouho nebude. Vidíme se k povinnému stanovišti číslo 4, tady za Kasalicema. Vítáme tě, závodníku. Taky vítám. Pojď dál do naší vesnice. Nejdřív se občerství ohnivou vodou. A ti to líp jede a jste veselý. Tady si vemni něco na zub. Ty jo.
Nic lepšího nemáme, budeš nám muset ulovit něco k večeři. Pojď lovit. Skol bizona s svýma pažema. Hele, vem si 3 šipy. Po jednom můžu, ne? Ne, musíš mít všechny 3. Jo. A tady odsaď. Namoď si ho v barvě a tady odsaď si můžeš vybrat bizona, který ho skolíš. Tak jen takhle ještě pak přejdi do toho. Tak. Zkus to opačně. Tak. To bude lepší. Počkej, zastav. Tady si jdeme si to. Jo, tady. Tak a tu tětivu hodně, ale hodně natáhnout. Zamířit, ale fakt hodně, aby to tam dolítlo. Hej, 3 body. Srdce je za 10. Jo. Už kulhábí. Bizon. Nebo do hlavy. Hezky. S nulou nepůjdeš, dobrá známka. Hezky. 9 bodů z 10. Pojď ještě sem. Tady pod kovičkou. Jo. Úkolem je jakýmkoliv možným způsobem jednu podkovičku obtočit. Tady si vem, hele, 3. Jo. A jakýmkoliv způsobem obtočit náš totem. Musíš tak třeba takhle to házela, je to možná lepší. A tím otvorem to přímo trefit, opačně. Jo. Tak zkus to takhle, třeba jestli to nepůjde líp. Fakt to mám vychytaný, že se to záhodí. Tyjo, to jsem ještě nikdy neházel takhle. A ještě trošku víc dolů, aby tam zůstalo. No, škoda. Nevadí. 9 bodů, ale bez indicie. Nejsi jediný závodník, bodů máš dost. Nikdo bude to litovat. To je dobrý. Tak šťastnou cestu závodníku, ať tě tvůj oř odnese do cíle. Taky doufám. Všichni doufají. Na to všichni stejně. Blíží se špatný počasí, tak doufáme, že všichni dojedeme. Tak jeď. A tam Světlem o závod. Tak jo, mějte se. A jdeme na stanoviště číslo 5. Jo, obyčejná voda, červy, je to jsem nikdy neměl, ale když to nemusel, tak to nevezmu. Zajímavý, ale to jak šutky, no. Jak čipsy. Nějaký indicie na vyřešení hádanky, ale mě spíš jde o tu zábavu, než abych jako nepočítám, že vyhraju.
6,5 kilometru. Potkali jsme jednoho závodníka, potkal jsem taky safety car, takže jeden někdo už skončil na Opetě 210. Já zatím jedu, sice poruchou předních vidlí, po pádu, na bok, ale závod vypadá, že to dojedu. Stanoviště číslo 5, nevím, proč se nenahrálo. Měl jsem tam seřadit prezidenty od první republiky až po současnost. Takže od Masaryka až po současnost. Teďka jdeme na nepovinné stanoviště. Nevím teďka číslo, bych se musel podívat. Je to tady kousek zase. Stanoviště číslo 11. Ale budu se muset pospíšit, protože čas kvapí. A asi se vyprdnu ty nepovinný, protože nestíhám. Na stanoviště číslo 11. Řeznická krčma, jo. Dovolený hostinec. Druhé písmeno druhého slova. R. Nic. A. R. A za pomocí východ. Důležitý. Nic a R. Tak, kašleme na ostatní stanoviště. Stanoviště číslo 12, 13, 15, 14, 16. To všechno vynechám. A pojedu ty povinný 6, 7, 8. I bez tak už to nestihnu do 2 hodin. Tak, jsme na stanovišti číslo 7 a zde mám najít 10 značek dopravních. Zapamatovat si je a pak je obsluze ukázat. Jasně. Jo. Jo, tamhle. Ale jako lidsky, víš, to stálo za kulový. Tak, a tady zaškrtat 10 křížků. Lidsky to stálo jako za kulový a to pak jako... Já už jsem pak hledal za ty kuly vody, a když jsem mi to přednostním postralo doma, tak jsem to trošku na to i svet a šel jsem sem. A my prodáváme vlastně agrochemii a tím, že jsem dělal agronoma 12 roků, tak ještě dělám jako poradenství. Takže. Jo, to je tady.
Ale vím, že když prostě to někde, můžeš mít peněz kolik chceš, to třeba u toho zimy, tam jsem měl hodně lepší peníze, ale... Ale když je kolektiv, jo, nic. jo, tak ti to je stejnak proplat. To tam všichni dávají tu křižovatku, člověče. Ta tam není, zkuste něco jiného. Mhm. Něco podobného. Máte razítko? Jo, to ne. Tak asi takhle. A teď za kolegou, až se nabudou svou otázku. A z těch poznat si ptáky, rabáky. Samozřejmě kachna. To je jasný. A jinak jako, já na ty ptáky nevím. Ne? Ne, já to fakt Ani jednoho? Jo, ještě tady kukačka. Teda sojka. Jo? Sojka. A? Ještě něco? Sojka. To už jste dal do A. Když jste dal jednoho, tak ne, tohle to je jak ten nanuk takový ten. Jo, ledňáček. No? A my máme teda 4 body. Nebyla to křižovatka. Ani to nebylo klesání, ale bylo to stoupání. Nám dlouho nikdo neprojel. Jak se jede? Jede se dobře? Jo, jede se dobře, no. Po cestě trochu pár kapek, jako jo, vypadalo, že bude hodně pršet, ale naštěstí zatím dobrý. A nalepovací tyhle ty pruhy, nebo ne? Nebo to je takhle to? To je normálně takhle jako celý plášť Jo. dělaný. Není nalepovací, ale je to fakt jako takový plášť. Ale jeden stojí 800. Jo. Jede se na stavbě číslo 7, tohle cestu neznám, vždycky jsem se chtěl tudy podívat, tohle cestou 7,5 km. Stanoviště číslo 7, předposlední. Koukám, že jsem tady jediný, jestli tady jsou další 2, 3, 3. Zdravím. Dobrý, ale mám tohle černý. Dostanete 18 jídel. Za každý uhodnotí jídlo jsou 2 body. A pak ještě je bude celá otázka.
tam je ten daný. Dostavit? Tak to nejsou alergiky? Ne. Otevřít? Zkousnout? Paprika? Řekl bych červená, to je sladká. Hruška? Můžeme další? Trochu? To nepoznám. Avokádo to bylo. Tak, další? Kedlubna? Správně. Poslední? Už si dám podnesovou rádu pro roky. To bude zelená paprika. Výborně. Tak můžeš si sundat brýle. A bonusová otázka je, jak se jmenuje nejsmradlavější ovoce. V Asii je zakázaný, na některých místech ho tam brát. To je ten durian. Výborně, super. A LN. Jo, super. Tak jo, dobrý. A jsem bude super. Tak. Děkuji. Děkuji. Jo. Jsme doprovod, tak. Jistíme ze zadu, kdyby jim odešla i ta druhá babeta. Tak, jdeme na poslední stanoviště číslo 8. Máme zpoždění. No, už mám zpoždění. Ale nejsem tu kam poslední. A zase začíná poprchávat. A určitě jste si mohli všimnout, že tam byly bobety, velká motorka a jedna bobeta byla na vaně za druhou. Takže další porucha. Už máme druhého jezdce mimo. A začíná poprchávat, takže opravdu je dobrý už to radši zapíchnout. I když nejradši bych objezdil všech 16 bodů, ale ani časově to nestíhám a už i kvůli počasí to taky nelze. Budu rád, když dojedu do cíle a někam babetu na chvíli schoval nebo skinu možná dopravit ještě domů do garáže, než začne 7 večer ten největší liák a bouřka má přijít. Tak, tady jsem měl nafouknout balónek a přemístit kelímky na fouknutém balónku.
Tak. Jo, přesně tak. Tak a přistoupíme k babetám. Kategorie babeta. Na 16. místě Robert Komárek. 15. místo Tomáš Vaňček. Jestli chcete pro zajímavost říkat body, tak to bylo 15. 19. Já tam ani nebudu, protože jsem tam 14. místo 24 bodů Lukáš Sládek. Tam je hodně znát, oni měli jakože třeba nazbíraných spoustu bodů, ale dojeli hodinu a něco po časovém limitu. Takže tam bylo za každou minutu minus bod. Za počatou. Tak. 13. místo Vojtěch Kalenda, 26 bodů. 12. místo Jaroslav Fov, 32 bodů. 11. místo, teď nevím jak se to čte, Lukáš Pfeffer, 34 bodů. Na 10. místě Vladislav Pfeffer, 47 bodů. Takže já jsem to vlastně poslední. Na 9. Vladislav Fleger, 67 bodů. Jenom o jeden bod na tom byl líp 8. Jarda Nekola. Sedmý Jakub Fleger, 71 bodů. 6. místo Honza Šanda, 72 bodů. Tak a teď už od 5. místa si pojďte chodit pro ceny. Takže 5. místo Ondřej Hutla. Na 4. místě Jan Moravec. 82. Tak mu to jede rychle, se mu to jede 55. 82. Příště pojedu na to. Na 3. místě Martin Mádr. Tak a 2. místo 96 bodů Daniel Hradecký.
41 to je vlastně přes... A on dojel. Asi dobrá trasa. A on zdal kartičku. Vyhráli tank. Já jsem to nestihl, bohem. Ale to tam nemáš zapsaný. Počkej, ale to jim to kdo je Patříka, tam jsem udělal body, jo? Jak to bude První místo, Jaroslav Pospíšil, 124 bodů. A je to vlastně absolutní vítěz celého závodu. Jak určitě podplacený, vole. Tak, gratuluji. Tak, můžeme kategorii.